tak já ho beru a nájem počítat, že budu platit až v lednu za prsa. Prosinec, pardon. Měl jsem jet s váma zpátky domů, nemůžete mě tu nechat s přátelem, opravdu nemám na cestu zpět, to se nemyslíte vážně, hajzle, volám policii. Už se prober z diskotéky, nikdo ti nepomůže, zmrzí. Dostala se k tobě ta konverzace s Adélou a někým, jak jsi s ním udělal mega prdel s tím bytem. Chudák už stála na místě a čekala na týpka. Viděl jsi prank s nájmem na Adélu. Ha? Nevím ani, co jsem se naposledy koukal s Adélou. Co byla poslední věc, na kterou jsem se koukal s Adélou? To byl ten Vojtasův Adéla přišla o dítě, super clickbait ten, nebo to bylo něco jiného? Adéla se, jo, o tom, že se musí vystěhovat a že prodávala Honzův počítač, že jo? Jasný, spoiler, Honza už iMac nemá a už streamuje z nějakého jiného notebooku. Honza o něj opravdu přišel, bohužel. Každopádně nějak to teda pokračovalo, ona si prej koupila nějaký MacBook nebo něco starší. A zároveň má nový notebook i Honza. Nevím, hele, podíváme se prostě klasicky, já se podívám na to, co mi pošlete. Splácá se z toho nějaký video, zjistíme, co se děje, jo, klasika, klasika prostě, klasika. Tak, co je tohle? Anti-youtuber.cz. Teďka hledá bydlení. A ještě vůbec se viděl, ještě neozval. A ještě, ale ty chceš zůstat v Praze. Chci zůstat v Praze. Jasně. Okay. Teda ty tam máš, já jsem koukal na tom Instagramu, že tam dost často hledáš třeba 3+1 nebo tak. Jako proč to máš tak velký? Jako nebylo... No, to by mě zajímalo. Doufám, že to neodůvodní nějakým stylem, že potřebuje jednu místnost PS pro sebe. Protože já mám právě hodně jako věci. Aha, ale kolik těch věcí reálně jako potřebuje, proboha. K čemu to jako... No tak jako, že třeba kdybys měla jako... Kdybys měla třeba méně věcí, tak bys mohla mít levnější pronájem, že jo? Třeba. Nápad jenom. jenom radím, OK? Mám si toho pronájem. Však sám bydlíš v 3+1. 3kk. Hele, reálně mě by stačilo 2kk. Ne, nestačilo. Hovno. Nestačilo, protože já v jedné místnosti streamuju, v druhé místnosti spím a třetí je kuchyň plus obývák. No a já to takhle jako nemám víc místností nebo žádný další, takže jako tak, no. Jako teoreticky by mi stačila 2.1 s tím, že by to byla jako malá kuchyň, že jo. Jí to musí stačit a to by to nestačilo. Ale čet, já to mám jenom kvůli tomu, že streamuju. Jo, samozřejmě za předpokladu, že bych streamoval z ložnice, tak by mi stačilo jednu místnost míň. Ale jako jinak to udělat nejde. No, já nemůžu v jedné místnosti streamovat, spát, mít kuchyň, chápeš? To jako... Najmou nějaký sklep, tak nebylo by to lepší spíš jako dát ty věci do sklepa a... Byl Mariánek, jo. Jako no, právě, že jsem osob, že já se sklepa bojím. Hej se filmy. Cože? Stačil by mít třeba jako a sklep. Mít třeba jako... No, právě, že jsem osob, že já se sklepa bojím. Nemá sklep, protože se sklepa bojí, kámo. Tady dostává kula z čočku, tady je další část toho. Co tak třeba nejvíc jako vnímáš, že jsi řekla, jo, tohle jako je špatný, tohle už bych nikdy neudělala? To s tím marčetem. No díky bohu. Díky bohu, aspoň minimální sebereflexe, já jsem čekal, co řekne. Tak to je správná odpověď tady to. Jo, ne, že by to byla jakákoliv polehčující okolnost pro ní, ale to je jediná správná odpověď, kterou tam měla dát. No jako, dobře. Je to jediná odpověď z dalších 15 správných, co tam mohla říct, ale neřekla aspoň řekla správnou odpověď, to je důležitý. A chceš to nějak rozvíst? No jakoby, ono jde o to, že my jsme museli ten den vlastně jet pro mýho psa, protože oni nám psali si... No, nebude se na to vymlouvat. Prosím, mohla to nechat, že to byla sračka, že to a nazdar, nevymlouvej se. Nemocnice, kde byl, že když se ho nevyzvednem, tak ho dají do útulku. A já jsem nechtěla, aby ho dali do útulku, ale jako nenapadlo mě vůbec, že jsem to morče mohla dát jakoby do kufru a odvíc ho jim tam, oni by s tím už něco udělali. Hmm. Ale nechávat ho u té popelnice. No, to by asi bylo dobrý, no. A tak to je detail, že jo? To je detail takový, no. A co to, jak zkoušela, jak dlouho vydrží králíček pod vodou, to ani nekomentuju radši. Shopaholic Adél a její nahlašování videí na TikToku stále schání pronájem. Editováno. Tě pitomý blbý, nebo jak to říct? Če to mluví? Hej, víte, o kom mluví teďka? Ano, správně, o mně. A nahlašují mi videa na TikToku, protože já jsem dostala zadání od šéfa jasný. Měla jsem vkládat přímo živě z toho... Takhle. To je Rizzler filtr, no teď ti to sluší. Teďka, hele, kdyby tady byl Honza Brunclík, tak je úplně f***zní. Jak je Adélka nalíčená a tak. Z té tiskovky, jsem trošku nervózní, pardon, z té tiskovky prostě videa na TikTok live i hned. Ale stalo se to, že lidi mi začali ten TikTok nahlašovat ty videa. Nechápu proč,
když já jsem se změnila, k Honzovi se chovala. Okej, okay, kámo, ježíš. Zas dokola, nezměnila se. Ale on, mně připadá, že ona tomu fakt věří, víš, já si myslím, že ona nelže, že si myslím, že fakt, že v takový tý Delulu, v tom Delulu světě jim, kde jako je přesvědčená o tom, že je dobrý člověk teďka. Což na druhou stranu teďka docela dlouho nebyla žádná kontroverze, ne? Jakoby to, že prodá Honzovi počítač, no dejme tomu, ale jako nehádali se, ne? Nebo ne, nebyl žádný obvinění na ní. Nenapadá mě teďka nic, nebo bylo? Hádali se na nějakých streamech? Já teď ani nevím, mě už to všechno splývá. Hlavně po včerejší tý Red Face tiskovce jsem jako dostal absolutně vygumováno, jo? Ta Red Face tiskovka mě poznamenala do konce života, si myslím. To bylo trauma pro mě. Co to fejknutý? Jo, to je pravda, to těhotenství, no. To těhotenství to byl, no, to jako fakt ne. To venku, jak se hádali, to bylo reuploadnutý, to bylo video někde z konce léta a lidi to zase vytahovali jako novou věc, to není nový. Jo, tam chodili, že jo, v tričku, teďka venku zima je kráva, to by tam nebyly takhle. No, ale to s tím těhotenstvím, to ty vole, to fakt ne, jako. Jsem spokojená ve své druhé práci, kterou mám normálně na smlouvu, jo. Už zás, druhá práce, která je na smlouvu. A říkám vám, že organizace Red Face bude lepší jak nějaký kleš. Ne, nebude, nikdy nebude. Nikdy nebude. Adelo, ty vole, neser mě, já jsem to včera si prožil. Už nikdy, radši bych hrál znova Hot Wheels, než koukal na tu tiskovku, ty vole. Of the stars. Ale vy prostě pořád máte potřebu mi jak Instagram, jak TikTok nahlašovat. Kámo, jsem byl dneska, zrovna jsem volal Smetlou a říkal jsem mu to, jako říkám, mně se ten jako event fakt líbil, říkám, až na to Hot Wheels. Říká, co z Hot Wheels? Já říkám, když to bylo strašný, ty on jako co? Já říkám, ty mapy, a když jsem rozbil gamepad a on, ty jsi rozbil gamepad, já říkám, ty vole, tam nefungují dvě tlačítka. Já říkám, no ty jsi hrozně vtipnej metlo, ty vole, jako to se fakt jsem se smál taky, no. Kdy vyjde ten Red Face, včera jsem nestihl, Red Face už vyšel na YouTube. Když můžete být rádi, že jsem prostě udělala posun a změnila se aspoň na 50%. Změnila se aspoň na 50%, ty jo. A snažím se dál na sobě pracovat. Takže já... Hele, čet, jako zcela upřímně, pokud teďka na tady to video na YouTube nebo teďka na streamu slyšíte poprvé o tom, že jsem koukal na tu Red Face tiskovku a nekoukali jste na to, anebo ty vy diváci na YouTube jste na tohle nekoukali, opravdu obdivu kohokoliv, kdo tu dokouká. Jo, jako já chápu, že ne všichni mají rádi Adélu, ne všichni zajímá video s Mariánkem, já nevím co, jo, každý prostě se kouká, no, někdo nesnáší Sugar Daddy, já to chápu. Ale jestli někdo dobrovolně dokouká Red Face tiskovku, tak opravdu to obdivu. Jo, to je nejhorší věc, na kterou jsem koukal snad za skoro ty 3 roky, co streamu, to je to nejhorší. Já jsem fakt trpěl. Fakt jsem trpěl u toho. Z té tiskovky, co jsme včera měli v JK Houseu, organizace Red Face naší, tak z toho udělám video na můj YouTube kanál a budete si to moc pustit na můj YouTube kanál a budete... Tak to je super, tak to je Adélko přesně věc, na kterou se nikdy nepodívám, slibuju ti, ty vole. Tam označený i YouTube kanál naší organizace Red Face. A hlavně, zakupujte dál lístky. Jo, dál kupujte lístky. Organizace Red Face jich prodala už 8 lístků se vyprodalo. Rychle kupujte lístky, rychle mizí, brzo bude vyprodáno. Naší organizace Red Face na gala večer, který proběhne už 9. prosince v Ulip aréně a bude tam plno zápasníků. Můžete se těšit na Halka, že dorazí až z daleké ciziny. A můžete se těšit na mého snoubence, co tam bude mít zápas s takovým tanečníkem, nebo jak to říct, takovým prostě, nevím, pro mě přijde Erik, že... Já vůbec nerozumím, já nevěřím tomu, fakt nevěřím tomu, že dali Kulasovi a teďka jako nechci šimovat toho Kulase, protože když jsem s ním byl na tom lolku, tak byl docela v klidu, jo, taky mě se choval docela fajn, chápu, že jako z jeho a Adély strany to byl kalkul a tak, ale jako na mě byl dobrý, jo, dejme tomu. Každopádně nevěřím tomu, že mu dali více jak 100 000 Red Face, to prostě nedává smysl. Nedává to smysl, aby dostal tolik peněz. Ta věc, kterou absolutně nechápu, je to, že on by prostě mohl kejvnout na to, že půjde do toho kleše, kde mu doslova nabídli těch 100K a on nad tím jakože ho ofrňoval nos, že do toho nepůjde, že mu nechce jako pomoct Davidovi a nevím co všechno. A doslova by mu to udělalo lepší promo by jim to udělalo. Já chápu, že jako Clash by je samozřejmě využil, jo, stejně jako tam využívají tady ty jako tupce a tak. Jako ten Red Face opravdu na tom nemáš nic. To nedělá jim žádný promo, peníze z toho nemůžou mít takový. To je
ztráta času pro ně. Já vůbec nechápu, proč do toho s tou Adélou jdou a nevěřím tomu, nebo doufám, fakt naivně doufám, že Adéla nepromuje ten Rareface kvůli tomu, že dostala pracovní kartičku, smlouvu a úbor. Fakt doufám, že to není kvůli tomu. Pustíme si mňuzičku, ole! Pozor už říká, že to je naše organizace, brzo to bude, že to je její a vlastní to. No, já jsem to slyšel, no. Já jsem slyšel, jak tam řekla, že je naše organizace, no. A reálně jako dělá tý organizaci jenom klauna. Jo, ona dělá jenom klauna prostě, to je všechno. Že je postižený ten jeho soupeř, prostě mu ne... Dřevčina na ty tiskovce, jak měl pod tím trenky. No, vypadalo, že je trošku přeplej, no. Teď se mu tam, my jsme to všichni viděli, i za mnou jsem slyšela lidi. Jo, teď se mu tam co? Všichni se mu tam smáli, Eriko. No kámo, ale tam se smáli doslova všichni všem. Doslova i ty moderátoři tam stáli za hovno. Na té tiskovce nebyla jediná dobrá věc. Kafu byla, ty vole, jediná pozitivní věc na celý tiskovce, doslova. Tomu Honzi soupeřovi, ale mě co to bylo? Frsknout Honzovi prostě Spider-Manom prostě vodu do ksichtu, co to mělo být. Jo no, to se v Clashi nikdy nestalo tady to. To tam nedělají vůbec na každém jednom Before the Clash a na každý tiskovce. To jsem vůbec nečekal, že někdo někomu bude prskat, vole, vodu do obličeje. To se jako Erik na nic jiného nezmůže? Jo no, fakt loupák to je. Prostě já vám říkám na rovinu, že Honza ho úplně bez problémů porazí. No spíš by bylo hodně smutný, kdyby ho neporazil. Já tam zase určitě dostanu nějakou prostě práci, jako asi tam budu zase natáčet videa. Uvidíme, že tam budu lítat všude po aréně, takže nevím, jestli mě tam stíhnete se mnou odfotit na tou gala večeru. Hlavně... No a tak Míra tam půjde dát fotku s Adélou. Že jo, Míro? Míra tam zase bude pozvaný. Já budu uklet se s novinářema a s našima moderátorama. Její práce je natáčet videa. Ne, ale jako, víš co, nechci říct, že mi je líto, protože líto mi fakt není. Ale ona se prostě nechává využívat. Ona se nechává využívat tou organizací, protože ten Red Face nemá nic jiného než tu Adélu. Tu kafu ještě, teda dejme tomu. Kdyby tam nebyla Adéla s Kulasem, tak o tom neví nikdo. Nikdo neví o tom, že se něco děje. Vůbec. To je jediný způsob, jak se o té organizaci někdo něco dozvídá. Rukčníma a takhle. No a hlavně se můžete těšit i na video z hotelu. Poprvé v životě na svém YouTube kanále budu mít video z hotelu. Poprvé v životě budu mít na svém kanále video z hotelu. A co je na tom jako zajímavý, jo? Že tam už být sebou i pejska. No tak to je neskutečný, teda. To bude úplně super i pro pejska. Honza je sice nervózní, ale já věřím, že zvládne ten zápas, že to vyhraje. Takže jsem jako, že je nervózní z toho, že budu spát v hotelu, ty vole. A pak tam skočím i s kamerou to natočím. Skočím pak do klece, tyjo, zagratulovat Honzíkovi. Fakt prostě super, jako. A hlavně vám tím dokážeme, že Honzovi nic nezakazuju. Jako třeba teďka, jsme tady v kavárně. Jo, takhle, jako že mu nezakazuje fight, co lidi říkali, že mu zakazuje fight s Davidem, chápu. Ve Starbucksu a Honza normálně se... Tak kámo, teďka s tím Davidem se hrozně řeší to, že je jako, že je p***, že jo, to tady hrozně moc lidí psalo, protože ta jeho holka vypadá fakt jako, no vypadá sus, ale jak já jsem to pochopil, tak jako tý holce je prý 19, ne, ona akorát vypadá, že je jako hodně mladá. Já jsem o tom četl nějaký tweet vlákno, nebo jako Twitter vlákno. Ale jako nevím, no. Je to nějaký divný. Je to nějaký divný, co si budeme. Vy, jako já vím, že píšete, že moje 30 a tak, ale to zase budou lidi, kteří budou říkat, jo, že jsem já ublíženej, protože mě nechtějí holky v mém věku, ale chtějí starší vyspělí chlapy a já nevím, co všechno, co mi lidi psali do komentářů na YouTube, prostě, když jsem řekl, je divný, když vám je 18 a chodíte s týmkem, který mu je 35 a týpe v komentářích. No, je vidět, že jsi zapšklej a jako sere tě, že holky v tvém věku tě nechtějí a chtějí dospělí jako chlapy. Já říkám, no jasně, to je přesně můj problém, ano. To je přesně to, co mě vadí. Není to vůbec kvůli tomu, že jste dvojnásobně starý a není to jako vůbec divný, že jo, no. Takže... No ale to, do toho se už nebudu zapojit. Fakt, ty vole, každý týden řeším nějaký age gap, že jo, pořád dokola. Každopádně postavil jsem, že se to děje a je to takový, no je to divný, ale rejpat se v tom nebudu, protože ta holka je nějaká, že jo, má nějaký postižení nebo něco, ne? A to se taky hrozně řešilo a nechci asi se do toho vůbec nějak zapojovat, hlavně když to jsou všechno jenom spekulace a nikdo reálně neví, kolik je, takže tak, no. Prostě na svém notebooku. Já tady mám od něho kafe, mi koupil. Co je divný, když 20-letá holka chodí s 30-letým? Dějte si, co chcete, mně to je jedno. Jo, mě to je jedno, ne, není na tom nic divného, jo, je to na morálním kompasu každého z vás, mě to je jedno, jo, já už se do tohohle budu zapojovat vůbec. Tím tady můj oblíbený
slaninový rohlík se sýrem. Kámo, slaninový rohlíky jsou chálka jak smrt. V Globusu, když jsem byl malej, tak tam dělali, jak jsem říkal, nebo možná to tam dělají furt, a už jsem tam dlouho nebyl, dělali zbojnický placky a to byla taková fakt mastná, vole, prostě, no, placka se slaninou. To byla chálečka, tě, to já mám rád tady to. Mám tady moji oblíbenou vodičku jemně perlivou. Aha. A prostě užíváme si, protože co to je, bejt furt zavřený si... doma. A vy říkáte, proč nevezmeš sebou toho pejska? Ten pejsek nechce do obchoďáku, on se bojí lidí a všeho. Tak jsem ho v klidu, aby nebyl ve stresu, nechal radši doma. On tam má granule, má tam vodičku, má tam všechno, prostě má i všude rozsvíceno. Kámo, náš pes je třeba doslova jak já, to je takový línej boost. Nebo náš pes, že jo, rodičů pes, protože teď už s nima nebydlím. Ale to je fakt, to je prostě, to je boost línej, to je čivava. A on doslova, když šel ven a jako šel někam jinam než na zahradu a byl na vodítku, tak on si prostě stoupnul a dokud si ho nezvedl, tak prostě nešel nikam. On prostě stál na místě a takhle byl ještě za to, aby ho nemohl táhnout, aby nemusel chodit, takže jedině spokojený byl, když ho nosil v ruce. A prostě máma řekla, jo, půjdem na procházku, že jo, a frér prostě se takhle zaseknul na místě a prostě nikam nechodil. On je doslova jak já. Čivava je plemeno, které nenávidím. Já spíš chápu to, že lidi sere to, že ty psi jsou steklí, ale já mám rád čivavy jinak. Ale jako samozřejmě nejhezčí pes za mě. Za mě nejhezčí pes je, jak se jmenuje, Samojed? Samojed se jmenuje, ten bílej. To se mně hrozně líbí, to je nádherný pes. Jo, hlavně jsme ho pořádně vyvenčili, takže tak. No, takže sledujte můj YouTube kanál. Aha. Já tam označím, jak naší organizace Red Space, tak tam bude z těch tiskovky video. Naší organizace. Přeji hezký večer a přestaňte mi nahlašovat sociální sítě. Jo, mrtky. Je to fakt už trapný. Já vám taky tam nenahlašuju. Nesmíju se, není to vtipný. Instagramy, TikToky, tak to nedělejte ostatním. Sami to nemáte rádi a děláte to ostatním, tak se přestaňte chovat jako hlupáci. Dobrý, už čekám na ten komentář. No dobrý, a co když tě nechám smrznout u popelnice? Bude se ti to líbit, Adelo? Úplně čekám, jak ti to tam někdo napíše. Kotáme nějaký další ovce. Takže ahojky lidi, pořád se mě ptáte a píšete, jestli mě můžete... Budu hádat, ok? Predict, pre-watched video. Pořád se mě ptáte a píšete mi, kde se se mnou můžete potkat a kde se mnou můžete dát fotku. Nyní je exkluzivní příležitost, protože 7. nebo 9. nebo kdy to je 12. budu na gala večeru organizace Red Face, kde budu já na moji pracovní smlouvu fotit... A můžete tam přijít a vyfotit se se mnou. Schválně. Poslat odkazy na pronájmy. Samozřejmě... Aha, takhle. Sakra, myslel jsem to úplně celý. GG. Ok, tak to úplně mimo. Tak nic. Myslel jsem si, jak jsem to prokoukl. Prostě takový to klasický. Hodně mi píšete, kde si můžete koupit čaj, který vidíte u mě na streamu. Mám pro vás dobrou zprávu. Tenhle čaj je ve spolupráci a mám tady exkluzivní slevový kód. Úplně, no. To jsem čekal, že takhle to bude vypadat. Tak unlucky, no. Mě pronájem pořád scháním. Zatím jsem žádný nesignal, kde by chtěli i pejska. Nebyl drahej nájem a tak. A aspoň se mi trochu líbilo, když už vám ho budu dělat romtur a takhle. Takže pořádně můžete na Instagramu, na Facebooku posílat odkazy na... Kámo, ona je doslova slave contentu prostě. Nenašel jsem žádný byt, který by se mi líbil, abych vám udělala room tour. Který by se vám líbil, abych udělala room tour. Prostě nemůžu si vzít byt, na který bych neudělala hezký room tour, takže musím brát byty v Praze s nájmem od 35 nahoru. Pro nájmy v centru Prahy. Prostě nedá se to flexit, nemůžu tam bydlet, jak jinak. Bydlet na Praze 2, ale zase to nechci mít daleko na Václavák, daleko na Staromák. Chámo, to je opravdu tak hrozně finančně, já zase nemůžu říct to slovo, ale prostě to fakt není finančně gramotný člověk tady to. Prostě, chámo, největší problém je to, že to máš daleko na Václavák, já mám dost. Doslova jediný můj problém, který jsem měl, když jsem se stěhoval do Liberce, nebylo to, jestli to je v centru, ale jestli tam je internet a jestli tam vozí Volt. To byl jediný můj problém, který jsem měl. Jinak všechno ostatní by bylo úplně jedno, kde budu bydlet, protože si tam dojedu autem, nebo pojedu MHDčkem, nebo já nevím, něčím, nebo tam dojdu pěšky. Proč bys řešil takovýhle nesmysly? Daleko na Anděl a tak, chápete. Děkuju všem, co mi budete posílat pro nájmy. Vážím si toho. A nebo kdyby někdo z vás pronajímal svůj vlastní byt, budu za to ráda, když se ozvete. Děkuju a užívejte. Já miluju nejvíc Vánoce. Já taky mám rád Vánoce, actually. Já mám hodně rád Vánoce. To je nejlepší svátek v roce. Mám vás ráda. Dobrý den.
Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Máte sklep? Prosím. A mohla by ho vidět? Prosím, prosím. Tady máš clickbait. Ticho, chcípni do rána. No a to je to starý, ne? Bo to jsem už viděl, nebo ne? Ticho, chcípni do rána, ty mrzko. Co? Narušena? Jo, narušena. Ty chcípni do rána. Ty vole, to jsou docela odvážný slova, to bych čekal, že droplé maximálně na streamu a ne na ulici s někým. Ona je vždycky Adéla hrozně jako hrdina, když streamuje, tak vždycky říká jako jo, tak přijď, že jo. A potom v moment, co jí přišel David do bytu, tak volala policajty. A ty drž hubu, ty chlape jeden. Ty drž hubu, ty chlape jeden, cože? Ty drž hubu, ty chlape jeden. Co to je za urážku? Kamu, čo jsi tady dělá? Aby se ti rozbili ty brejle. Já se ti aby se ti rozbili ty brejle. Jsi tak postižena. Drž hubu, ty píčo. Vole. Hej, já to zvuknu, kundo! Chlap, chlap! Dobrý! Ubudrž! Tak, já si jdu podívat na ty obrázky z toho Instagramu teda, tak mi dejte vteřinku. Jsou to nějaký chaty asi, který se týkají nájmu. Shopolik Adel nemá na nájem ani na kauci. Takhle vypadá vchod, je tam kamera, kódy, kamery, 30 000 měsíče se vším i pojištěním, kauce jeden nájem, smlouva na rok nebo na dobu neurčitou. To jí poslal nějaký random obrázek, ne? To ani nevypadá real. Smlouva na rok nebo na dobu neurčitou. A nešlo by tu kauci dát na splátky, já jsem počítala, že nájem zaplatím v lednu. Kauci na splátky? Co? Jasně, vše záleží na domluvě. Ještě jste se ptala, kde to je. Františka Jansi, Praha 10. Ještě máme 3 byty v centru, ale tam je cena úplně někde jinde. Pejsek je vítaný. V okolí je nádherná příroda a klid. Nikdo vás nebude otravovat asi. Tak já ho beru a nájem počítat, že budu platit až v lednu za prsa. Prosinec, pardon. Tak to je nejvíc unlucky překlep, co to kurva je. Prostě nájem budu platit v lednu za prsa. Klidně v únoru, jak budete moct. Prohlídku může domluvit na zítra. Dobře, paráda, děkuji, ano. V kolik se vám to bude hodit? Mohu celý den. Odpoledne jsem dnes celý den v druhé práci a zítra budu spát. Co? Asi jak třeba v 15.00, co v 16.00. Dobře, jasně, ale doufám, že to nebude žádná sranda. Ahoj. Můžu vzít MacBook a vyplníme to na místě. To je tak bizár zpráva. Můžu vzít MacBook prostě. To jsou ty klasický... Hele, tady to jsou přesně klasický Apple lidi, který místo toho, že řeknou mobil, tak řeknou počkej, vezmu si iPhone. Místo notebooku nebo laptopu říkají MacBook a místo počítače musí říct mám iMac. Prostě klasika poflexit, ty vole, v každý příležitosti, co máš. A to říkám jako člověk, co má MacBook a iPhone, jo, jenom bych to chtěl jako říct, než zase mi budou říkat, jo, ty sračko, vole, zase Androidáci mají keci, jo, já nemám Android. Záleží na vás, protože říkám, já teď úplně na tu kauci nemám. Já mám člověk, který prostě za každou cenu potřebuje bydlet v Praze, nemá na kauci. Na kauci. A žádný problémy to na splátky dát tu kauci nechce a přitom prý se to občas dělá. Co to vafluje zas? Energie budou psané na mě, pokud by se přepisovaly na vás, tak by byly 100x dražší. Dobře, v pohodě. Jasně, kauce na splátky v pohodě. Tak paráda, díky a první nájem budu platit až v lednu za prosinec. Nájem se platí vždycky měsíc předem, či? Vždycky se platí, v listopadu platíš na prosinec, v prosinci platíš na leden. Jo, to je za nesmysl tohleto. Já se radši ptám, že všichni chtějí už teď nájem dopředu, no ano, pochopitelně. Jdu se upravit a snoubenec pak koupí Bolta. Kámo, to jsou tak bizár zprávy tohleto. Jasně, můžete zaplatit prosec, až v lednu domluvíme se. Dobře, já se jdu líčit, no tak příště spíš léčit. Frér prostě povlexí Mercedes, já se poseru. Co to je za fotky? Otazník. Čekám na vás, tu můžete prosím už přijít, jsme dole 15 minut. Já už nemám peníze na taxík zpět. Prosím, opravdu je to drahý ten taxík a teď na to nemáme, musíme šetřit. Jámo, a není třeba řešení v tuhle situaci to, že opravdu budeš šetřit a prostě uskromníš se, než budeš mít peníze na to dovolit si takový píčoviny? Hlavně Bolt po Praze, když to má jako kousek,
tak stojí fakt jako, já nevím, 100 korun třeba. Čímž nechci, samozřejmě, jo, MHDčko stojí míň, ale v moment, co to nemáš přes celou Prahu, tak to je v úvozovkách pár korun na to, kolik normálně stojí taxíky a tak. Pojď dolů, vykřičník. No, nikam nejdu, drahá. Děláte si srandu, jak jako musíte přijít. Já jsem jet s váma zpátky domů, nemůžete mě tu nechat s přátelem, opravdu nemám na cestu zpět, to se nemyslíte vážně, hajzle, volám policii. Už se prober z diskotéky, nikdo ti nepomůže, zmrzni. Jak se máme dostat domů, mrtko, to sad nemyslíš vážně, já se můžu dovolit tak drahého taxíka. A jestli něco najdete, tak seženu majitela, nechám vás vyhodit, můžu všechno, mám lidi všude. Nikdy si neseženete pronájem výš, nikdo ti to nedá. Potřebuji někde bydlet, tohle ne... Ha! Co je za slovo? Fuj! Tohle nemůžete, nemám na toho taxíka, chápete to? Můžete bydlet třeba v Chánově za 4 000? Určitě ne. Nemáte na taxíka, ale na taxíka kávu v Paládiu, jo. Když mi ten byt nedáte, tak zavolám policii na vás, jak se máme dostat domů, asi jste nás podved. Jdi pěšo nebo MHD celebrito. Tento člověk na Messengeru není k dispozici. Hele, tady ten začátek. Tady ty první tři screeny mi připadají dost legit, tady ty první tři. Ještě možná tenhle. Ale tady ty poslední dva jsou dost sus teda. Jo, už jenom kvůli tomu, že tady vlastně v bloku není. Jo, tady v bloku není, tady už je zablokovaná. Hlavně, ne, tak ne asi, není tam žádná hlasovka. To je to divný. Víš, Adéla posílá hlasovky, vždycky, všude. Jo, ona nepíše tolik, protože potom to vypadá takhle, že nepřečteš ani zprávu. Či kde to bylo? Žádný problém to na zpátky dát, tu kauci nechce a přitom prý se to občas dělá, jo? Prostě tady ty nesmysly. Jo, ona takhle píše. Lidi si vymýšlejí prosledovanost na tom TikToku jako různý nesmysly screeny, čímž nechci říkat, že by tady ta situace nebyla reálná, jo? Protože ona píše, jak... No, jak po nějaký, vole, no, nechci říkat jak po obrně, ale vole, ona fakt píše jak idiot. Jo, vyloženě ty věty prostě nedávají smysl. Tady v tom to vypadá autenticky, že to je opravdu real. Tady už mi to připadá trošku jako přestřel, že nevím ani, jestli tady... Já bych čekal, že tady by začal posílat hlasovky, víš? Tady bych čekal, že už by byly hlasovky a už by to jelo, jako, proto se mi to nezdá. Na začátku ne, tam to je důvěryhodný docela a potom nevím, no. Na TikToku jsem viděl video, jak před nějakým bytem fakt stojí, ale nevím, jestli je to tohle. Ale je možný, že to je jenom pro čísla. No, je možný, že to je jenom pro čísla. Jako pobavilo mě to taky tak, ale zase, víš co, to je stejný jako to, co říkal Detain s tím žaludem. Jo, ty si můžeš říct, jo, ten člověk si to zaslouží, ten člověk si za to může sám, nepřekvapuje mě, že se mu tady to děje, ale pořád to neznamená, že se máš snížit na jeho úroveň. Jo, kde chápu, že jako ty lidi opravdu nemají rádi a tak, a nemyslím si, že bys zas měl dělat tady z toho, kde kvůli tobě lidi budou jezdit jak idioti po Praze a budou z nich dělat totální čuráky. Jo, Adela není hodný člověk, není to dobrý člověk, nemyslím si, že bych se jí měl zastávat, nevím cokoliv, ale zas jako odsaď podsaď nemusíš těm lidem dělat stejně zlé, jako oni dělají někomu jinému, víš co. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!